jsme obklopeni jedy. A samozřejmě, že ty jedy jsou schopné vyvolat rakovinné procesy, ale pak jsou tady také psychologické vlivy. Já vnímám třeba stres jako sílu, která jakoby stlačuje, obrazně řečeno, lidskou buňku, jakoby ta její kostra se hroutila do sebe. Berme to jenom jako určité přirovnání, tak jak to lze jakoby vidět, vnímat, jakoby se ta architektura buňky bortila a pak zase... jakýmsi tlakem. Mm-hmm. A potom se ta buňka jako balonek zase, jakoby ta smrštěná buňka, jakoby roztáhne. A když se to děje mnohokrát a ještě člověk je k tomu vystaven působení různých jedů v potravě a ve vzduchu, ve vodě, tak dochází k tomu, že se rozběhne to rakovinné bujení. Ale jsou prostředky a jsou velice silné rostlinné prostředky, které dokážou to zastavit a jsou silné prostředky energeticko-informační, které to dokážou zastavit. No a pak samozřejmě další zvláštní kategorií jsou útoky, jemnohmotné útoky. Pro řadu lidí je to prostě sci-fi, ale bohužel pro ty lidi, kteří mimosmyslově vnímají, a včetně mě, je to smutná realita. A nejde, velmi častá někdy, ano, velmi častá realita. Protože nejsme zde sami v tomto prostoru bytí, je zde mnoho velice dobrých, nádherných bytostí světla, ale jsou zde také velice temné entity. Nechci tím nikoho strašit, ale bohužel to tak je. Někdo říká, že vlastně bychom neměli o těch temných entitách mluvit nebo o nich uvažovat, že tím jim jakoby dáváme větší sílu, ale ono tohle to je jenom částečná pravda, protože člověk nemůže ignorovat to, že na něj třeba skáče lev a roztrhá ho. Kdyby ho ignoroval, přesný, toho lva, a neuhnul se, tak ten lev ho roztrhá. Přesný. Takže tyto takové, já bych to řekl, takové levnější ezoterické pravdy nebo povrchnější pravdy jsou, je to současně pravda i lež, jo? Protože je to dvojsečné to říkat. S tím se dost často lze setkat ve světě právě ezoteriky duchovna, že lidé někdy tvrdí, že vlastně bychom o negativních věcech neměli mluvit nebo přemýšlet, že bychom jim neměli vlastně věnovat pozornost, že jakoby neexistují, ale z toho, ale vidíme v praxi, že to bohužel nefunguje, protože třeba amazonský prales hoří, je likvidován brutálním způsobem. Ano, nikdo si toho nevšímá, nikdo o tom neuvažuje, takže vlastně celé lidstvo, takže hoří dál, celé lidstvo se chová vzorově dle toho, jak chtějí ezoterici, to znamená, nikdo se tím nezabývá, jako by to neexistovalo, ale ten problém se neřeší, naopak je stále horší a horší a horší a časem se dotkne každého člověka na této planetě. Takže já bych řekl, že tohle to jsou věci zcela nepochopené. Nepochopené. Jenom nerozumné dítě může říct, když si něčeho nebudu všímat, když strčím hlavu do písku nebo dám si na hlavu nějaký kyblíček, tak zmizí můj nepřítel. Je to nesmysl. Ono to funguje na určité úrovni, když někdo se chce oddělit od této planety a tohoto lidstva. Tak skutečně, když přestane věnovat pozornost této planetě a tomuto lidstvu, tak jakoby tato planeta a lidstvo začíná mizet, začíná to být jako pro tebe nereálné a ty potom skutečně přecházíš do jiné roviny bytí. V tomto směru je to rozhodně pravda, ale tohle to znamená, že někdo se teda musí vědomě rozhodnout, že už tu nechce být a že nechce dál pomáhat lidstvu, této planetě a vůbec hrát tuto hru. Ale to není role každého z nás. V minulosti byli skutečně lidé a skupiny lidí, kteří šli touto cestou. Třeba v Jižní Americe máme opuštěná města. A ti lidé skutečně se soustředili na sebe, přestali se zabývat lidstvem, protože věděli, že přijdou doby, kdy vibrace lidstva půjdou ještě níž, že třeba vznikne civilizace Inků, která byla už vnímána jako obrovský úpadek, i když ze současného úhlu pohledu ji vnímáme jako kdo ví co, a nebo cítili, že přijdou konkvistadoři. Takže ti lidé se dematerializovali a odešli do úplně jiných světů, do jiných druhů reality, kde si skvěle žijí. Ale pokud
chceme být součástí tohoto lidstva, tak nemůžeme být jakoby inertní a nemůžeme se přestat zabývat věcmi, které ohrožují tuto planetu a ohrožují lidstvo. Takže z tohoto pohledu samozřejmě se zdá být toto tvrzení absurdní, že bychom jakoby se neměli věnovat takzvanému zlu, protože když o něm budeme minimálně vědět, tak budeme schopni se mu bránit. Já bohužel jsem schopen vnímat, bohužel nebo bohu díky, nejen ty světlé bytosti, ale i ty temné bytosti. A vím, že třeba tyto bytosti jsou schopné likvidovat vybrané lidi právě tím, že je zasahují svými jakýmisi, můžeme říct si, sofistikovanými zbraněmi, magickými nebo technickými, to už je jedno, protože v určitých dimenzích mezi technikou a magií, vědou a magií, není jakýkoliv rozdíl. A jsou to třeba takzvaní archonti. Tak jim říkali staří gnostici, ti původní a dle mého pohledu jediní skuteční křesťané a následovníci Ježíše Krista. Tak právě vymysleli tento pojem archont. Nevím, kde ho přesně vzali, možná z nějakých starších zdrojů, anebo ve vesmíru se jim tak říká taky těm bytostem. Jo? Takže zřejmě je to nějaký univerzální pojem. A zjistili, že tito archonti hlídají lidstvo a když se někde objeví někdo, jakýsi reskátor, osvoboditel lidských duší, ať už je to třeba nějaký léčitel, který dokáže vyléčit stovky a tisíce lidí a zbavit je těžkých chorob, nebo ať už je to nějaký myslitel nebo vědec, který by byl schopen to lidstvo posunout vibračně výš, tak tito archonti se na tohoto jedince zaměřují a začínají po něm jakoby střílet. Na mě se asi před 2 nebo 2,5 roky napojila bytost, která na této planetě se jmenovala Bruno Grenik. To byl německý léčitel. Já jsem nijak neusiloval o spojení s touto bytostí. Nikdy jsem se nezajímal o život tohoto člověka. Matně jsem věděl, že snad někdo takový existoval, ale neměl jsem, jakoby se přiznám, sebemenší potřebu se zabývat jeho životem. A tato bytost mi sdělila určité detaily, které, věřte či ne, pak jsem si mohl jako ověřit, jo, přesně ověřit dle teda těch údajů, které pak jsem nějak získal někde na internetu, zřejmě na internetu, kde jinde, jo, o jeho životě. A zjistil jsem, že teda skutečně ta bytost mi říkala pravdu. A ten právě mi ukazoval scény ze svého života, kdy se napojoval na jakýsi božský zdroj a na ty bytosti světla a sám byl vyspělou bytostí světla a léčil lidi. A viděl jsem přímo ty vlny té energie toho jakéhosi božského ohně, jak vstupuje do stovek a tisíců lidí na těch jeho shromážděních, jakým způsobem ta energie pracuje. No zřejmě se na mě napojil z toho důvodu, že se snažil pomoci mé práci s lidmi, protože vlastně v těch sálech v menším měřítku, než to prováděl Bruno Grenik, tak ta práce moje probíhá. Já si myslím, poté, co jsem měl možnost vidět ty obrazy toho, jak přes něj ta energie šla, tak to bylo skoro stejné, ale on pracoval v trošku větším měřítku v té dané chvíli. No a nějak zvlášť ty lidi verbálně nenavigoval, částečně ano, ale ne tak intenzivně třeba, jako to dělám já. A jinak ta práce byla velice podobná. No a viděl jsem právě ty útoky na něj. Já jsem nevěděl, proč se na mě napojil před těmi 2,5 lety. Teďko já už vím proč. Protože mi ukazoval, jakým způsobem odrážel útoky. A skutečně mi ukazoval, jaké si, tak jsem to vnímal jako ve svém vědomí, to může být přepis moje interpretace, jaké si černé střely, které ho zasahovaly, ale on měl řadu ochran, asi 7 nebo 8 takových vrstev, a ty vrstvy odrážely ty střely. No ale nakonec teda po několika letech ty vrstvy byly zničeny postupně jedna po druhé a ta
poslední vrstva pak už nevydržela a on byl zasažen tou jednou střelou pak do oblasti břicha. A pak mi ukázal svoji smrt, kdy během několika dní se v oblasti břicha u něj rozvinul rakovinný nádor, nějaká velmi vzácná forma rakoviny, a to zničilo jeho tělo během dnů. A někde, nevím, jestli to bylo v Německu nebo ve Švýcarsku, v nějakém německém nebo švýcarském městě jsem ho viděl umírat. A on mi říkal, on se vlastně smál u toho, když mi to ukazoval, a říkal, vidíš, dej si sakra velký pozor. No a v podstatě pak jsem zažil sám, tak říkajíc na vlastní kůži, velice, velice něco podobného. Nechci to nějak až příliš... A dáváš si velký pozor, Peťo? No, navyšuješ tak, ochrany. Kdybych to nedělal, tak teďka bychom si tady nepovídali. Já jsem si vůbec nedokázal představit dříve před touto planetou, že vůbec bych takovéhle tělo mohl používat. Jo, tak křehké tělo, a ta těla existují neuvěřitelně krátkou dobu. Ano. Neskutečně krátkou dobu. A velmi zranitelná. Nesmírně zranitelná. Teď, když jsme byli na Šumavě, jsme tam dělali práci intenzivní, tak jsem se tam setkal s jednou svojí spolužačkou z Gimplu, z gymnázia v Táboře, a která taky teda vystudovala mimochodem biologii, skvělá holka. A vzpomínali jsme tam na nějaké expedice, kdy s naším skvělým profesorem, doktorem Rozumem, jsme chodili po rumunských horách a v divočině, nádherné divočině, přespávali v nějakých cikánských osadách a tak. A já jsem si uvědomil, že to bylo jakoby před pár dny. Jo, a byla to doba, kdy mi bylo asi 16 let, a bylo to před pár dny. Jo? To je malý příklad toho, jak jsou tyto naše životy extrémně krátké, až jakoby komicky krátké. Jo? Je to skutečně život člověka, to je život jepice, život humanoidní jepice. Takže, ale jo, takhle to je nastavené, takhle je to dáno. Vzpomínám si na dobu, ale to jen taky třeba pro obveselení diváků, kdy jsem používal tělo, které bylo takřka nezničitelné. To bylo tělo podobné tady tomu, to znamená, bylo humanoidní, ale ve srovnání teda s lidským bylo mnohem větší, a to bylo takřka nezničitelné tělo. Možná ho ještě někde mám ve vesmíru. A to existovalo desítky tisíc let a to prostě nešlo zničit. To tělo nemuselo dýchat, nemuselo jíst, neustále sebe sama obnovovalo. Bylo i biologické, i jakoby kovové současně. Mm-hmm. A úžasné tělo, jakoby zároveň taková obživlá socha, zároveň organismus. Nebylo nijak nemotorné, bylo pružnější, pohyblivější než tenhle ten typ těl. Používal jsem to v takové lodi, ono to zní jako nějaké levné sci-fi, jo? Ale prostě bytí je do jisté míry levné sci-fi. Bytí je takový deepfake, celé bytí je v podstatě sci-fi, jo? Je to všechno vytvořeno kosmickým vědomím. A proč se vymýšlejí filmy, jako ne, že bych ty filmy znal, jo? Třeba Star Trek, nebo já nevím, tady ty věci, jo? Ty různé sci-fi kultovní filmy, protože ti lidé to odněkud nasávají, ty informace, ti tvůrci. Takže, no to je jenom taková legrační vzpomínka. Že... Ano, nebo vzpomínají přesně tak, kdy teda pamatuju si tu dobu, kdy jsem trávil čas ne na nějaké planetě v otevřeném kosmu, ve své jako vlastní kosmické lodi, a když bylo třeba něco někde udělat, no tak jsem se tam nějakým způsobem projektoval na nějakou planetu, nebo jsem se tam narodil na té planetě a prožil tam určitý život a pak se zase vrátil tady do toho těla. No, to jsou takové jenom vzpomínky, ale každopádně tím chci říct si, mám za sebou spoustu jiných zkušeností, jo, prostě z jiných sektorů vesmíru, a
v jiných formách. Ale každopádně tím si říci, že lidské tělo je strašně křehké, lidské životy jsou neuvěřitelně krátké, každý by si měl ten svůj život vychutnat. Domnívám se, že já nemám rád pojem běžný člověk, ale můžu ho tady použít, že běžný člověk si nedokáže vůbec představit, jak drtivým a strašlivým útokům jsou vystaveni lidé nebo bytosti, které na této planetě mají provést nějakou konkrétní práci. Bohužel. Mám za sebou v tomto směru velice zajímavé zkušenosti. Je to jako když tě nějaký hacker nějakým způsobem do tebe se dostane, jakoby prostě hackne tvůj systém, hackne tvoji tělesnou matrici. No a tohle to se běžně děje na planetách. Zasadí tam víra. Ano, svým způsobem něco jako likvidační virus, který není hmotný, který je, má energeticko-informační povahu. A to se děje přesně, když třeba jsou bytosti posílány na planety typu Země, takových planet jsou miliony, a mají zde odvést nějakou práci. Tak ta takzvaná protistrana, ta, můžeme říci, temná strana, tak právě tímhletím způsobem reaguje, protože planety typu Země jsou jakoby tak napůl jakoby v tom světle a napůl v té tmě, jo, je to tak půl na půl, 50-50. A ta temná strana se snaží tu planetu dostat do svého vlivu. A Země nemá ještě vyhráno, bohužel ne. Země je hlídána. Když se dívám dozadu v čase, což je možná ošemetné, protože čas se mění, jo? Energie času se může zahušťovat, čas může téct pomaleji nebo rychleji, může být řidčí nebo hustší, ale přibližně před nějakými 30 tisíci lety, asi tak, došlo k tomu, že se právě archontům podařilo jakoby odklonit lidský vývoj velice chytrými manévry, a kdy vlastně bytosti, které vstoupily do hry, se ocitly ve vězení. Ta hra se stala jakýmsi vězením. A dneska už nejsou lidské bytosti hráči. Lidské bytosti jsou jacísi recyklanti, kteří jsou vlastně nuceni, dá se říct si svým způsobem i proti své vůli, něco hrát, hrát hru, kterou už nechtějí hrát, jakoby se recyklují život za životem a nejsou schopni se z toho vězení dostat. A navíc ještě jsou baterkami. Přesně tak. Existuje energie, které se říká gavah. Já možná, že se mi to takhle podaří jako do těch lidských zvuků, jo, převést tu energii toho výrazu, stejně jako archont, není úplně přesně to, jak to zní, když se nacházíš někde, třeba v otevřeném vesmíru. Je to spíš něco jako urfn, jo, nebo urfnt, nebo je to trošku jiné, jo, a stejně tak ten gavach je spíš něco jako gavah, jo, je to trošku jiný, ale řekněme, že přibližně takhle se to dá převést, protože ty názvy jsou jenom přepisy vibrací, jo, a právě existuje pojem ve vesmíru gavah, nebo gvh, a to je energie utrpení. A ta energie je velice cenná pro bytosti typu archontů, protože oni mohou pomocí této energie pohánět svoje, můžeme to říci, stroje, svoji techniku. Především svoji techniku. A taky vyživovat sebe sama, protože mnoho forem těchto bytostí nejí. Oni se jakoby koupají v té energii, koupou, přijímají tu energii jakoby povrchem těla nebo nějakým jiným pro nás zvláštním způsobem ji přijímají. A to je energie, která se uvolňuje například z krve. Je mnoho druhů gavahu, stovky druhů. A například právě z čerstvé krve se uvolňuje mnoho této energie.
která se dá pak ukládat i do jakýchsi baterií. Existují speciální lodě, které jsou bateriemi a v podstatě tyto lodě třeba přilétají k místům, kde lidé válčí, nebo k jatkám a podobně, k místům, kde se prolévá krev. Dokonce dříve některé bytosti tohoto typu, těch archontů, iniciovali krvavé rituály na této planetě a de facto nutili lidi, své jakési předáky, svoji pátou kolonu, aby učila lidi na této planetě dělat krvavé obřady. A ty popisy známe z Jižní Ameriky, Mezoameriky, z Blízkého východu, třeba postavte Šalamounu v chrám a potřete ho krví. Chceme takové a takové množství krve, tolik a tolik hektolitrů krve. To tytéž instrukce byly dávány kněžím v Mezoamerice a v jiných oblastech na této planetě. Ty chrámy byly velice podobné geometricky. Velice podobné. Existuje fascinující schoda v geometrii těchto chrámů, třeba právě rozměry toho údajného Šalamounova chrámu a určitých pyramidálních staveb třeba v Jižní Americe. Každopádně šlo o antény, šlo o vysílače, velice chytře koncipované na základě geometrie, subkvantové geometrie prostoru, a tyto chrámy měly být potírány právě krví, která generuje gavah, který se pak skrze ty pyramidové struktury přímo jim byly dobíjeny baterie v jakýchsi lodích, které přicházely a nasávaly do sebe tuto energii. I v současné době existuje fenomén vysávání krve z dobytka, ze zvířat na této planetě a o tom bychom mohli mluvit dlouho. Ale každopádně jsou i jiné druhy gavahu, které vznikají třeba, když lidé jsou nešťastní, když jsou lidé v depresi a podobně. A trpí. Takže třeba když jsou nemocní, tak lidé samozřejmě silně trpí, i trpí jejich blízcí a tak dále. Takže v tomto směru je třeba být obezřetný a vědět, že jsou formy života, které dokážou získávat energii z jiných forem života velice rafinovaným způsobem. Jde o jakýsi kosmický parazitismus. Jak se proti tomu nejlépe chránit, Peťo? Máš určitě vlastní zkušenosti, takže ano. Víš... Proti těmhletěm formám života se lze velice dobře chránit tím, že zvyšujeme svoji vibraci, frekvenci, na které osciluje naše vědomí i naše tělo, a posilujeme základní energetická centra, především centrum uprostřed hrudi. A tohle to je něco, čeho se tyto formy života nesmírně bojí. Nesmírně se toho bojí. A právě z toho důvodu ti, kteří na planetách typu Země se snaží zvyšovat vibrace bytostem, jsou cílem velice a velice sofistikovaných útoků. Ty útoky jdou jednak přímo od těch archontů a jednak skrze jiné lidi, kteří jsou naprogramováni tak, aby třeba toho dotyčného člověka diskreditovali, pomlouvali, šířili o něm určité lži, nebo ho nějakým způsobem provokovali, nebo provokovali ho k nějakým činům, které budou snižovat jeho vlastní vibrace a podobně. Takže třeba k některým lidem se přisávají nějaké sondy, nějaké zhluky, informace a energie, které potom řídí toho člověka tak, aby třeba právě on našel svůj cíl, našel určitého člověka, kterého má vyvést z rovnováhy a nějakým způsobem se ho snaží vyvést z rovnováhy, aby ten člověk si snížil své vibrace. Prostě těch cest je strašně moc a když takzvaně jasnovidně vidíš, vnímáš, tak si to uvědomuješ, což je někdy docela děsivé. A vidíš třeba, když k tobě přichází někdo, kdo tě má vyvést z rovnováhy, nebo vidíš člověka na dálku, který třeba má za úkol o tobě třeba, já nevím, natočit nějaký dehonestující pořad nebo napsat nějaký dehonestující článek, a vidíš, že do biopole toho člověka vstoupil nějaký sentinel, vstoupila tam nějaká
energeticko-informační mašina v podstatě, která zablokuje racionální uvažování toho člověka a postaví toho člověka proti tobě. Ten člověk neví, proč tě nenávidí, ale nesmírně tě nenávidí. A je to běžný způsob, jo? Naprosto běžný způsob třeba, jak útočit na ta ohniska zvyšování vibrací na planetách. Zní to všechno jako nějaké hvězdné války a oni jsou to hvězdné války. Jsou, prostě jsou. Bojuje se tady o každou lidskou duši, o každého lidského jedince, bojuje se o budoucnost každé planety typu Země. Máš pravdu, že vlastně tou nejvyšší ochranou, kterou my máme, je čisté naladění, čisté myšlenky, čisté city. Prostě ladit se na tu vnitřní čistotu, na to dobré, co máme v sobě. A pokusit se nehrát vůbec žádný hry. Určitě. Se všema možnýma temnýma entitama. Ano. Odložit... Čili být v sobě a udržovat si tu mysl a pocity čistý. Vy? Je třeba odložit zášť, odložit strach. Ano. A skutečně co nejvíc zvednout svoje vibrace, svoji frekvenci. Ano. Je třeba hledat nějaké pozitivní vzory. Ano. Opírat se o skutečně čisté bytosti, jako třeba je Ježíš Kristus, že? To je velice čistá bytost, která existuje a lze se na ní napojit. A stále nám pomáhá. Samozřejmě. A nebo další bytosti světla, lze se napojit přímo na absolutno, na absolutní zdroj. Lze z něj čerpat energii. Je nutné se skutečně nebát, protože strach strašně snižuje vibrace a je nutné nepodlehnout nějaké masové propagandě, která se snaží nám vštípit, že jsme slabí a že nic nedokážeme. Je nutné skutečně vnímat sebe sama jako silné bytosti. Pro některé obyvatele této planety je to velice těžké, ale já se domnívám, že tohle je jediná cesta. Aktivizovat svá energetická centra, zbavovat se těžké energie a co nejvíc zvyšovat své vibrace. Určitě pomáhá třeba i strava. Já bych každému doporučil, aby aspoň postupně vynechával tu stravu ze svého jídelníčku, která vznikla cestou nějakého utrpení. Protože to utrpení je v té stravě, je v tom hovězím mase, je v tom vepřovém mase, ať člověk chce nebo nechce. Obzvlášť to z velkou chovu, byť. No samozřejmě, z těch koncentráků zvířecích, tak tam je energie utrpení. Nejsou to jen chemické jedy, jsou to i energeticko-informační nějaké kakofonické vibrace, zhluky, které se přenášejí na lidskou bytost, která požívá tyto typy masa. Takže aspoň postupně snižovat ve svém jídelníčku množství stravy, která vzniká cestou utrpení. No a samozřejmě snažit se, což je těžké v podmínkách této planety, jíst čisté jídlo, to znamená jídlo, kde je co nejméně jedů. Co nejméně jedů. A i v rostlinné stravě je spousta jedů. Ale lze nacházet způsoby, jak aspoň snižovat množství těchto jedů. No a i to má význam. Je strašně důležité pracovat na sobě, najít si nějaký čas, třeba každý den, aspoň pár desítek minut k tomu, abychom mohli být sami se sebou, abychom se mohli soustředit v klidu na své nitro, abychom si den za dnem, dech za dechem stále víc a víc dokázali uvědomovat, že člověk je náš obal, tělo je pouze nějaký biologický dočasný nosič, ale my jsme duch, každý z nás je duše nebo duch, to je jedno, jak to nazveme, nebo bytostné jádro. A je strašně důležité, jak se chováme, jak myslíme, jak cítíme, protože to všechno se otiskuje v nás, v našem duchu a ten duch přežije toto tělo, bude dál existovat ještě tisíce, miliony let.
opravdu to tak je. A je důležité, jaký je ten duch, protože jak vibrujeme, tam patříme. Na principu podobné přitahuje podobné, my vždycky přitahujeme bytosti, které oscilují na podobné frekvenční hladině jako my. A tohle to je strašně důležité pro náš další vývoj. Každý takzvaný člověk na této planetě je duch, je to v zásadě nesmrtelná kosmická bytost, která jenom dočasně, velmi dočasně pobývá na této planetě. A je důležité, aby si to každý den za dnem, týden za týdnem, měsíc za měsícem sám v sobě stále víc a víc uvědomoval, jak je vlastně cenou, nádhernou a velice mocnou bytostí, která může žít skvělý život na této planetě nebo kdekoliv jinde, v těle nebo bez fyzického těla. Ale k tomu musíme se dostat do určitého stavu. Do určitého stavu. Tato planeta je jenom jakýsi dočasný trenažér. A měli bychom využít pobytu v tomto trenažéru k tomu, abychom rostli, a ne k tomu, aby naše vibrace klesly. A každý z nás podle mě je toho schopen. Teď mám chuť říct amen. Ano, naprosto musíme souhlasit. No, však vlastně Aum Ankh je taky ano. Mimochodem Aum Ankh, to je silný, jakoby kosmický, já nevím, jak to nazvat, výraz nebo prazvuk, nebo soubor jakýchsi prazvuků, který dokáže zvyšovat vibrace. Stejně spousta našich slov v našich jazycích má kosmický původ. No tak my se nacházíme v kosmu, my na to zapomínáme, že vesmír to není tam, to je tady i tam, to je všude. My jsme uprostřed vesmíru, neustále i teď v tuto chvíli se nacházíme uprostřed vesmíru. A mnoho slov v našich jazycích má právě ten hluboký kosmický původ a jsou to ve skutečnosti jakési prastaré mantry. My musíme pochopit, že realita to je v podstatě jenom maska. Je to něco, co my v sobě si konstruujeme, co my si vlastně vytváříme. To slovo realita je složená z re a z toho al. A to al, to je velice silný prazvuk. Al, to je vlastně zvuk, který silně rezonuje s centrem uprostřed lebky, s třetím okem, s centrem v oblasti fontanely, s centrem v oblasti temene. Al, a to re, to je zvuk, který vlastně znamená jakoby tvorbu. Jo, takže vlastně al je podstata a to re je tvorba. V Egyptě re byl bůh? Ano, samozřejmě jména mnoha bohů jsou ano. odvozena ano. právě z těchto kosmických prazvuků. Ano. Takových centralizujících nebo organizujících prazvuků. Protože i ve vesmíru existuje cosi jako řeč, jo, ale těžko se dá popsat lidskými slovy. A vlastně realita je to, co my si vytváříme z podstaty, co my si vytváříme z toho al. Jo? My z toho al, nebo alla, si vytváříme tím procesem re, nebo ra, si vytváříme něco. Každá entita, každá bytost. A my jsme schopni si z té podstaty vytvořit, vybudovat cokoliv, ráj nebo peklo. Je to jenom na nás. Jde o to, jak my interagujeme s podstatou bytí. My jsme v podstatě bytosti, které jsou schopné velice intenzivně tvořit. My si to běžně neuvědomujeme. Musíme si uvědomit, že jsme mocní tvůrci. Že si dokážeme vybudovat takovou realitu a takový svět, jaký chceme mít.
Takže kdybychom to přiložili, tak realita je možná božské tvoření. Nebo přesně tak. Přesně tak. Realita, realita to není výtvor, konečný výtvor, realita je proces. Realita je proces, tvoření, který se uskutečňuje v každém okamžiku naší existence. A podle mě tady v tom sdělení závěrečném je možná klíč ukryt vůbec k tomu, aby lidská bytost mohla být šťastná, aby mohla úspěšně existovat. Petě, moc ti děkujeme. Já a taky moc děkuju. Na příště. Taky moc děkuju. A třeba se nám podaří podívat se do budoucna, jak bude vypadat příští a další roky. Ona, ta řeka toho lidského vývoje, je velice turbulentní v těchto letech. A není pro mě úplně jednoduché vidět nějakou jasnou budoucnost, protože těch budoucností je víc. Neexistuje nějaký pevně daný osud, protože ve hře je kolektivní lidská vůle. Ve hře jsou kolektivní tendence našeho vědomí, našeho cítění. Ale třeba se podaří z těch střípků budoucnosti dát něco dohromady, aby to dávalo současníkům smysl. Moc ti děkujeme. Taky moc děkuji. A co ti daří? Díky moc. A co nejvíce ochrany ti přejeme? A to přeju i tobě a všem drahým divákům. Adios.